Skvělá zpráva, máme $500,000, to je skoro 11 milionů korun a to by na nějakou super káru dneska stačit mohlo. No a když jsem takový pracháč, chtěl jsem vám jenom připomenout, jak prosím vás vypadá můj panák, jo? Tady nemáme ani okna. Mám by the way pocit, že oni snad možná někdy jdou dokoupit. Jo, tady si můžete koupit rozbitý okno nebo i dokonce nový okno. Ale já vám to kašlu. Je úplně jasný, kde máme naše priority. Takže vyrazíme na market a dneska bych to rád završil. Kolik milion dolarů? Uvidíme, ale rozhodně chci pořádnou káru. Jako třeba tady lambíčko. 13% damage, kolik... OK, na to máme. Lambos 79. roku. Jo, mimochodem, to mě připomíná. Mám pocit, že vyšel update a oni přidali i češtinu. Jeden z fanoušků mi psal, že to překládal. Je tak možná kecal, protože to bude zase translator, že? Proč prostě rezumé znamená životopis? To je pokračovat. Kancelář je zavřít, OK. Skvělý překlad, nemám jakýkoliv problém. Mě ale spíš zajímá, třeba tady R8, nádherný kola, opravdu super. Slečna, ta by mohla vědět prd, kolik to stojí. Jak se máš, brácho? Nejlepší věc na tomto autě je, že je přátelský k rozpočtu 8. OK, zadní, dobře, super překlad. No ale momentíček, tady tétečko, kolik za ně chceš, kámo, celkem poničení. Tak tohle je, ale opravdu krásná nabídka, tak počkej, co bys řekl na 30 litrů, kámo? No tak, přemýšlíš, tak přemýšlej. Yes, tétečko je naše, takže si ho rovnou necháme otáhnout a jdeme dál. Dneska vyděláme Mailand, vám říkám. Tohle je moc pěkný. Auto z 1902 roku. 23 tisíc. No, kámo, já nevím. Počkej, zbylo mě teď na to Lambo, nebo ne? Co bys řekla? Na 400 tisíc, baby. To je dobrá nabídka. Jsem mistrovský obchodník. Ona mě dala slevu 20 litrů, já jsem koupil Lambo. OK. Prosím vás, to tady spadne meteority, nebo co se tady v tom městě děje, ale... Hej, já jsem koupil Lambo, mě to je jedno. Když mě ten meteority spadne na něj, já jsem úplně v pohodě. Ale... Hele, mě se líbí i tahle kára, kámo, já ji koupím. Sice není zničená, no uvidíme, jestli na tom vůbec něco jako vyděláme. Ale počkej, co, nedal bys mě to za 20 litrů, kámo, to už by bylo zajímavější. Už jsme stokrát něco usmlouvali a dali mě slevu, no tak krásný. Takže počkej, víš co, naše Lambo si necháme poslat na opravu. A ať ho ještě po cestě nezničíme. A zbylo mi ještě 50 litrů, tak počkej, můžu ještě něco zkoukat, co by jako mělo cenu? Máme relativně nakoupeno nějaký prachy nám musí zbejt na to, aby jsme si jako mohli ty auta opravit a vytunit. No a tohle nevypadá vůbec špatně. Ty vole, počkej, dobře, to vypadá velice dobře, ale prosím tě, zkus ty auta hned nerozmátit, jo, hauze, prosím tě, jo, buď tak o té dobroty. Jako ten zvuk není špatný a vypadá to, že by to mohl být dobrý driftáček. No, počkej, to jsem ale převrátil to auto. Možná nebude dobrý driftáček. Ty vole, co to? Ježiši Kriste. No ale trošku to potuníme, dáme si to, nemá cenu ani tu vylekáry, prosím tě. No a raši mě tady opravte moje krásky. Lambo opravit za $260, dobře kámo, to mě dáváš teda dobrou cenu, ale podívejte, jak to vypadá. To je nádherný. Tady tetečko už je dražší na opravu, takže tady opatrně. No ukaž, ale tetečko, virtuální kokpit, tohle vypadá moc pěkně. Zvuk má moc pěkný, to je podle mě naše první cabrio, co tady máme. Ale to bude slušet nějaká cool barva. Tyjo, to jsem trefil skoro barvu, co jsem měl na Superbu. Jest, tu tam dáme. Tu tam, počkej, přijde, ještě trošku možná poladíme. Ale to skoro stan volna, to se úplně na random trefil. Jest, tohle ukáž. Jest, tohle je Audi TT Dragon Skin. No ale ještě když ona blejskáme, tak bude vypadat úplně topově. To bych mohl mít takhle trošku interiér. Co říkáte? No počkej, a co tady naše lambíčko? To chce ještě trošku nalakovat, no tak pojďme, to vydáme určitě nějakou. Ale ten interiér, počkej, já ti chci nějakou hezkou barvu, ale já jsem možná nejdřív měl jet projet. Ale ten zvuk, ty krap, tohle bude hodně dobrý. Počkej, jaká barva by tomu jako slušila? Ale tady nějakou speciálku, co? Ty vole, tohle bude střela. Můžeme to vytunit? No jasně, hele, turbo, ABS-ko, racing kit, tak. Dáme si tam i custom SPZ-ku. Ano. No, nějaký hezčí kola, tak. Ty je, a
podívejte na to. Tohle bude extrémně šílený. Tak je to široký. Jako nejde to úplně takovou topovku, co bych čekal. Ale počkej, co? Driftíček s lambem. K tomu dusíček pěkně. Aha, aha. Zkus to prosím tě nezbořit, kámo. Tato zvuk. Nice. Na, to jsi neudělal. Jsem tu znova, jo? Sorry, prosím tě. Teď už velice opatrně. To tady. Prostě jenom parkni. Tak, všude dotankujem. Nabízíme prvotřídní služby, jo? Všechno umím. Jo, tak všechno máme vystavený. Tohle mě prostě za boha nejde umýt, jo? Nevím proč. Ale otvíráme naše brány. House Takari může přivítat naše první zákazníky. Počkej, proč mám účty za 31 tisíc dolarů? Tak musím platit daně za ty auta? Ani nemám peníze. Prosím, můžete si koupit auto, abych měl na daně, na poplatky. Jo, děkuji. Ale oni chtějí tohle, počkej, hele. Takže koupili jsme to z nějakých 27, prodáváme za 38. Co půjde? Prodáno. Hele, tetečko. Koupili jsme za 32,5, prodáváme za 46. Dám ti to za 45, kámo. Pojď, Berto. Berto, jinak, jinak máš smůlu. Yes. No a pozor, slečna už tady kouká po lambíčku a nechce tady ještě někdo tohle? Já bych to rád prodal, ale hele, ukáž, jak jsme na tom s lambem. Koupili jsme za 403 tisíc a prodáváme za 675 litrů. Hele, nabízí 640, na tohle bude profit jak hyperblázen. Tak počkej, kámo, dám ti to za, ať nežeru, 674 999, kámo, dám ti dolar slevu, jo, že jsi to ty. Nevidím na tebe přes toho chlápka, ale... My jsme to prodali, za máme kolik? My jsme vydělali 250 tisíc dolarů na jednom jediném autě. Kráso, OK, OK. No tak v tom případě, hoši a dámy, co máte rádi tuhle sérii, teď to teprve začne. Jste mě někou bajdovej za podporu této série, jo. Nevím, proč se tahle ta šunka nechce prodat, ale dneska to budou bomby, protože bude mít tolik peněz. Ale co je, vole, tak si, to je krásná cena, proč to nikdo nechce? No, no, pojďte, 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 čerstvě umytý. No ale, tady ani profit jako skoro nemáme, tobě to nedáme, kámo, ty mě dáváš blbou nabídku, tady... Jsi za mutanta, máš tři hlavy. Tyhle mutante, běž prosím tě pryč. A máme všechno prodáno. A vy víte, na co je čas. Vy to už tušíte. Já se jdu hezky vyspinkat. No a je to tady. Dneska otvírá aukce. No a my si tady poklidíme. A se svýma 770 tisíc dolarů v kapse. Na tu aukci půjdeme trošku dřív, jo. Je to tak vomrknout. Samozřejmě, všechny garáže jsou zavřený. My nevíme, co se bude prodávat. Ale pokud furt pofunguje ten buk, který... O ne, oni to opravili. Ne, nicht. Já jsem se chtěl podívat, co tam je za kády. Ono to předtím fungovalo, že jo, že prostě se s tím foťákem podívali skrz zeď, ale oni to fixli, jo, to ne. To ne, dobře, já počkám. Dej mě lístek, jo, prosím tě. Já prostě čekat jak totální pleb tady. No tak jdem na to. Já chci něco extrémně rare, což není škoda kody jak. A teď zase, já nevím, jestli to mám koupit, nebo jestli mám šetřit. Já na to kašlu. Já chci nějaký pořádný farový, já tady nebudu plácat svý penízky a škanovku, který má ozubené kolo automatický. Jako na driftáčku jsme minule vydělali moc hezky, ale to je tak těžký, já nevím, co budou ty další auta. To je špatný, já chci něco pořádného. Já si bomblem koupil, že to bylo tak levný a... tady nic pořádného není, já jdu pryč. No ale moment, o tomhle mluvím a za moc pěknou cenu. Porsche 930, to tak moment. Tady, pánové, já rozhodně budu přihazovat, protože si to můžu dovolit. Co je ještě horší, že tahle hra mě baví víc a víc, že mám víc peněz. To vypovídá o tom, že... Mám prachy, nebo já nevím, o čem vlastně to vypovídá, ale máme Porsche. Tady, vole, dodávku, co bychom s ní dělali? No a je... To tady, protože moment, tohle je ale... To křídlo možná bych trošku jako menší, ale jinak, ukaž mě to. OK. OK, zvuk jakože zvláštní, ale ten interiér, ukaž mě to. Tohle je nádherný mým auto, takže počkej, slezem se. Na tohle jsem tvoje zvědavej. A počkej, zkus to tady nezbořit, kamaráde. Zkus to nezbořit. Počkej,
jsme na tom vůbec? Ukaž, jaký jsou staty. Ze 75. a není zničený ani není lakovaný. OK, to znamená, že s ním extra nic moc dělat nebudem. Vyháme se tady na lehký tuningíček. No, hledáme racing kit, všechno, co půjde. Rozhodně bychom ho mohli jakože snížit, nevím, proč je tak vysoký. Mnohem lepší. Co ty kola, to vypadá jako kola, ale z Tesly, to nechci. Hele, tak si to ještě nablejskáme. No a podívejte se na to. Tohle muselo být v 75. jako totální magořina. Ještě rozšířený prostě to křídlo, to je neskutečný. No a já si samozřejmě nemůžu odpustit to jako projet. Snad to nebouchnem. A máme nitro. Podívejte na to. Tohle je nádhera. Tvoje jako ono, mi to nebyl špatný drifťák možná. Tyma, ale jede se s tím krásně. On dobře, to nebudu přehánět, brzdi. Velice opatrně. Tyvo, OK, co to dělají ty výfuky? OK, tohle už rozhodně bude veteránu spouštět PTSD. Ty světla tam vzadu, to je insane. OK, ale dost blbnutí. Tak to odpláchnem, trošku odlíny to tady bylo. Dotankujem. Perfektní stav. Děláme nějaký top fotky. Ten interiér musíme vyfotit, ten je nádherný tak. A není tohle slečna, co si u nás koupila Lambo? Že by ještě pro starýho nějaký dárek Vánocům, co? Koupil jsem nějakých 160, praváme za 250 a to teda hodně loubuje. Tak to slečno teda. V naturálích platby nepřijímáme. S bohem. Ale slevnil jsem tě o dolar, co? Co říkáš? No. Nope. Děláš tak to, víš co, běž, já nemám zájem, proč ty Porsche jenom ženský? No ale když jsem mluvil o těch naturálích, slečno, možná bych vám slevu dal, jim, tak samozřejmě nic bych se to neočekával, ale tady to vypadá dobře. Dolárek sleva pro vás, když na mě mrknete. No a je to tam. Je to tam, 100 litrů vyděláno. A pořád nemáme milion. A pořád není konec dne. Takže, já bych se tady zastavil, hello. No a máme tady další Porsche. Ukáž, za kolik ho chceš. 220, no tam nebude takový profit, takže nic, Borče. A co pak tady driftáček? No tak jo, berem driftáčka. Už jsme koupili 50 aut. A mrknem sem ještě zítra. No ale dneska to vypadá mnohem lépe. Tak za kolik tady tohle? Tohle moment, to si děláš srandu. Ono je to teda jiný Lambo. To vypadá extrémně podobně, ale i z jiného roku, podle mě. To je drahý, ale kotě, to je hodně drahý. No, ale co tady Mustangíček? Je celé tam s kilometrama, ale moment. Takže hezky slevičku a ještě tě kamaráde skrouhnem. Já potřebuji ten milion dneska vydělat, já jinak neskončím, tak. No, to je pořádná káda. OK, ten Mustang není vůbec špatný. Naopak tady je vrak a bártka a driftáček opravíme. No a Mustanga vytuníme na max a barvu jsme dali správnou. Koukám ale, že ho budeme muset ještě opravit. Jako ten interiér není špatný, ročník 2016, to se mi celkem líbí. Ještě si to tady v rychlosti dočistíme. Tak, no a trošku jsem to udělal barevnější, ale podle mě to nevypadá vůbec, ale vůbec špatně. Nahodíme inzerátky. No takže pánovi se líbí růžový Fiatek, no tak ukáž. Takých 12 000 jsme ho koupili, 20 500 prodáme. Good, driftíčka s profitem, opět 100 000 jsme prodali. No a ještě toho Mustanga. Fakt dobře. A to jsme koupili za nějakých 35, no a za 53 litrů prodáme, já souhlasím. Milion nemáme, ale jsme blízko. A jenom jeden způsob, jak se rychle na milion dostat. Dobrý den. Trošku větší sázka, ale risknem to. Já nevím, já to nechám být. Ještě, já to nevzdám. Ty vole. Poslední pokus. Já vám to říkám pořád, negamblete.